to je jo. Tady to je, a tady ty, podívej se, ty chodníky jsou tady spravené. Byly to nějaký, já nevím, to. A tady stávaly vždycky ty mašiny. To je s turmalinem. To je s turmalinem. No je tam. Čekaj, já si musím čouknout. No? Píp, píp, píp. Meres, number 2, España. Heat number 2, meeting time 9 hours. Počkej. Je tam větší riziko, že by to ztratil na tom začátku. Musí pomalit, Potom ti to vyúčtuju. Ta třetí byla úplně taková malutka. Tady je. No, kurňa. Vidíte, jak se to, kam se to ztrácí. No. Tak. On odehrál děcka normálně, jo? Kša. Hrábl tě má Odehrál všechny děcka. A jak to... Tady je klíče. Přesač na borůvky, ten se teď nedávno vyhodil. A co denně? No denně, no. To se navrtalo, střelilo, jo, vybralo. Tady tím přístrojem, to si Jo, na tom dělal Martin, na tady tom. Víš tady? Jo, na tom dělal Martin. Jo, na tom mají dělal. Nakladač. Nakládal do vozu, on měl to, že projde. Tak tam má ložnici. Maká. Dobré? Takže jak hodnotíte výlet Zlatý hor? Co bylo nejlepší vlastně na tom výletu? Já. Nejlepší byl, jak jsme se tam škrabali do kopce. Dáme to ještě jednou? No. Já jsem viděl Vaškovi. Asi promasuje nohy a jde znova. Já bych si to dal ještě jednou. Honda machroval, tak jsem říkal, počkej, řeknu to Tomovi.